Už za chviličku odstartuje první část módní přehlídky společnosti Fox Models, která právě s dětmi nacvičila to první jejich vystoupení. A důležité je říct, že pro mnohé jedničky je to premiéra, že tady budou předvádět oblečení. Where there is love, I'll be there. I'll reach out my hand to you. I'll have faith in all you do. Just call my name and I'll be there. I'm so glad that I found you. Vidíte, že jsme vám nelhali oblečení, barvy a maminka může vypadat úplně stejně jako třeba její dceruška. Tak jsme to ladili do žlutomodra. Měníme barvy na bílo-zelené. Whenever you need me, I'll be there. I'll be there to protect you. Yeah, baby. With an unselfish love that respects you. Just call my name and I'll be there. I'm so glad that I found you. I'll be there with the love that's strong. I'll be your strength. Představujeme vám jarní kolekci od společnosti Kik. Přichází nám další model, který uvidíte. A opět je to naše modelka doprovázená prvním chlapcem. Cause if he doesn't, I'll be there. Don't you know, baby, yeah, yeah, I'll be there. A vidíte, že jsme vám slibovali, že se dá to oblečení krásně sladit a i tady to platí. Just call my name, I'll be there. Just look over your shoulders, honey. A opět střídáme model, střídáme další dvojici. A představujeme další oblečení na jaro, léto od společnosti Kik. Všechny tyto hezké věci můžete koupit ve společnosti Kik, která je tady kousek od nás. Tak... A v Kiku kromě oblečení koupíte i módní šály, které jsou teď hodně populární. A vidíte, že nelžeme, že opravdu součástí tohoto modelu je právě šála. Sledujete módní přehlídku společnosti Kik, je to první z těch salonů, které vám tady představujeme. No a další dvojice přichází, tentokrát už máme větší dítě a i pro mladé dámy mají v Kiku krásné oblečení. Love me, tell
Viděli jste další model od Kiku a přichází další dvojice, představujeme vám dětské a dámské modely od společnosti Kik na jaro, léto. A jak už jsme říkali, kromě oblečení i módní šály nebo šátky, které se teď velmi často nosí a jsou velmi populární. A teď zase změna, místo dospělého doprovodu máme 2 děti a opět další ukázku toho, co všechno si můžete koupit, opět doplněnou šálou a to všechno ve společnosti Kik. Nejen tedy oblečení, ale i právě ty šály a šátky můžete v nich zakoupit. Může vypadat třeba tak, jak naše modelka, no a dcera jí může být hodně podobná v tom oblečení, můžete být opravdu sladěný a můžete vyrazit do společnosti na procházku nebo na nějakou oslavu. Tak to byl další model, který jste mohli vidět. A znovu přichází tentokrát parta kamarádů, který vyrazili spolu ven. A představují vám teď hned 3 dětské modely. Tohle už je spíše směrem k létu, proto taky ta kolekce je jaro-léto. A jak vidíte, tak ty módní šátky a šály opravdu budou tak starší sestra se svým mladším bráchou na procházce. Ježíš, já ho neslyším. No. Tak, to byl další model, no a teď přichází opět dáma z naší nejmladší nebo jednou z nejmladších modelek. A opět vám dokazují to, že se dá krásně sladit dohromady barvy a že můžete vyrazit a já myslím, že každý 100% pozná, že k sobě patříte. A vidíte, že ty barvy k sobě opravdu ladí, hrají společně a že se to dá udělat tak, aby vám každý mohl závidět vaše krásné oblečení. Společnost Kik, a to byl první prodejce oblečení, kterého jsme vám na dnešních oslavách jara představili. Dámy a pánové, ještě jednou zatleskejte našim nejmenším, hlavně modelkám a modelům, protože pro ně to byla premiéra, jak jsme říkali. A ještě se s nimi uvidíme, oni se teď připraví převléknou, protože je čeká už za chvíli další ukázka a zůstaneme u společnosti Kik, protože vám budeme ukazovat plavky, které se budou nosit.
plavky od společnosti Kik a na rukou měli kluci a na krku bižuterii. Dámy a pánové, to byly plavky od společnosti Kik dámské popánských. Tak, dámy a pánové, je to tady, já mám v ruce a s nimi sportovní oblečení, hervy sportu. The dope spot with the smoke block, picking the murder scene. You know me well from nightmares of a loony cell. My only hell was since when y'all niggas knew me to fail. Fuck no, we all my niggas with the rubber grips. Bust shots, and if you with me, mama, rub your tits and whatnot. I'm from the school of the hard knocks. We must not let outsiders violate our blocks. And my plot is stick up the world and split it 50-50. Let's take the dough and stay real jiggy. Sip the Chris and get pissy. Flow infinitely like the memory of my nigga Biggie. Baby, you know it's hell when I come through. And like the times of Sean Carter, nigga, volume 2. Y'all niggas be ready. Niggas locked down in the 10x4, patrolling that house. We live in hard knocks. We don't take over, we ball blocks. Burn them down and you can have it back, daddy. I'd rather that. I float for chicks wishing they ain't have to strip to pay tuition. I see your vision, mama. I put my money on the long shots. All my ballers that's born to clock. No one will be on top, whether I perform or not. I went from lukewarm to hot. Sleeping on futons and cots, the king size. Green machines, the green pies, the scene pies. Let the thing between my eyes analyze life ill. Then I put it down tight grill. I'm tight grill with the phony rappers. Y'all might feel we homies. I'm like still, y'all don't know me. I'm tight grill. When my situation ain't improving, I'm trying to murder everything moving. Feel me?
Sledujete módní přehlídku Fox Models, představujeme vám oblečení Hervy Sportu, který se specializuje na sportovní výstroj a výzbroj pro nejoblíbenější sporty jako běh, cyklistika, inline, outdoor, trekking, taky fotbal, tenis, plavání, fitness a také oblečení pro volný čas, lyžování, snowboarding a mnohé další. Oblečení, které se bude nosit na jaře a v létě na sport. You all laid out, didn't really appreciate it till the second one came out. So I stretched the game out, etched your name out, the jigger on top, drop albums non-stop for you nigga. A opět vidíte kombinaci dospělých modelů, modelek a také dětí. Opravdu sportovní oblečení pro každého, jak pro dospělé, tak pro děti. Take the baseline out. Let it bump though. From standing on the corners popping to dropping some of the hottest cars New Yorkers ever seen, to dropping some of the hottest verses rappers ever heard. From the dope spot with the smoke block, picking the murder scene. You know me well from nightmares of a lonely cell. My only hell was since when y'all niggas knew me to fail. Fuck no, we all my niggas with the rubber grits. Or shots, and if you with me, mama, rubber your tits and whatnot. I'm from the school of the hard knocks. We must not let outsiders violate our blocks. And my block, let's stick up the world and split it 50-50. Let's take the dough and stay real jiggy. Let's sip the Chris and get busy. Flow infinitely like the memory of my nigga Biggie. Baby, you know it's hell when I come through. The life and times of Sean Carter, nigga, volume 2. Y'all niggas be ready. I flow for those drove out. All my niggas locked down in the 10x4, controlling that house. We live in hard knocks. Představujeme vám oblečení Hervy Sportu, pánské, dámské, ale i dětské sportovní oblečení. Sleeping on batons and cots, the king size, green machines, the green vibes, the same pies, let the thing between my eyes analyze life ills. Then I put it down tight grill. I'm tight grill with the phony rappers. Y'all might feel we homies. I'm like still, y'all don't know me. I'm tight grill when my situation ain't improving. I'm trying to murder everything moving. Feel me? Dámy a pánové, přichází pánové a jejich doprovod dětský. A ještě jednou se můžete podívat na sportovní oblečení pro pány a pro děti v této části, která patří pánům a dětem. Ať už malým slečnám nebo malým pánům. To vše a mnoho dalšího nabízí Hervy Sport, to je móda, která se bude nosit na jaře a v létě. A jak vidíte, jak pro dospělé, tak pro děti parádní sportovní oblečení. Děkujeme pánům, děkujeme pro tuto chvíli i našim malým modelům a modelkám. No a protože Hervy Sport nenabízí jenom pánské oblečení, ale nabízí i dámské sportovní oblečení, tak se pojďme pomalu podívat.
na to, co budou nosit dámy. Protože i dámy budou nosit sportovní věci z Hervis sportu tady v Chebu. Takže teď přichází dámská část přehlídky. Dámské sportovní a dětské sportovní oblečení od Hervis sportu. A modelky a modelové Fox Models. Don't give a damn no more. Přehlídka sportovního oblečení Hervis Sport. Teď sledujete dámskou a dětskou módu, sportovní módu, která se bude nosit na jaře a v létě letošní sezonu. Všechny tyto modely můžete zakoupit a nebo získat v Hervis Sportu v tomto obchodním centru Dragon Chebu. Samozřejmě kromě sportovního oblečení také sportovní obuv, kterou jste také mohli sledovat v této části módní show tady
obchodním centru. Hermes Sportu tady tak ještě jednou můžete sledovat sportovní pánskou módu Hermes Sportu. Kromě samozřejmě oblečení na sport sledujte i obuv, protože i boty samozřejmě patří ke sportu a jsou důležité. A i obuv můžete zakoupit v Hermes Sportu. Samozřejmě pohodovou sportovní, takovou, která vám bude sedět a vyhovovat vašim aktivitám. You take me to ecstasy without taking ecstasy. It's exactly like ecstasy when you laying right next to me. I'm sexing you, and you sexing me. It feels so damn natural, what we doing so naturally. I'm liking you rubbing me, and you liking me rubbing you. The passion's immaculate, why you loving you. I put L.O.V. in you, I love putting me in you. Make love to you just like Sergio Mendes plays the piano. Po úvodních teplákových soupravách teď sledujete sportovní oblečení do tělocvičny, na fitness, ale i třeba na běh ven v teplém slunečném počasí. Stále ještě můžete sledovat oblečení sportovní z Hermesu. Tentokrát na, řekněme, už lepší počasí, než to, co bylo v úvodu, protože to jsme měli na sobě teplákové soupravy a teplé oblečení. Teď už jdeme velmi do sportovna. Tohle je cyklosport, řekl bych já, jízda na kole úplně ideální. Dropping some of the hottest cars New Yorkers ever seen. For dropping some of the hottest verses rappers ever heard. From the dope spot with the smoke block, thinking the murder scene. You know me well from nightmares of baloney set. A tímto modelem se s vámi loučí přehlídka pánského oblečení Hermes Sportu a celkově i Hermes Sport, který můžete navštívit a získat tam zajímavé slevy během dneška zítřka. V řádech desítek procent. Tak, pokud jste si vybrali jenom dobře, pokud jste si nevybrali, máme pro vás nabídku zúčastnit se naší velké soutěže, která bude, řekněme, takovým vrcholem toho dnešního klání.
které se hodí na procházku, hodí se večer na párty, nebo prostě na takové běžné, pohodové odpoledne nebo večer někde ve společnosti. A teď vám představujeme oblečení Exegese. I tam pro vás připravili zajímavé akce v rámci oslav jara. Stačí se tam zastavit a 100% odejdete s nějakou parádní slevou na váš nákup. Oblečení od Exegese, pokračujeme dál. Dámské i pánské. Předvádí vám agentura Fox Models Cap. Jejich modelové a modelky dneska jste mohli vidět i budoucí modely a modelky v podání dětských slečen a pánů, ale teď dospělácké oblečení od Exe. Or the beauty of a woman. And sometimes this love brings thunder into your life, and it brings a storm. Sing about it. There is more to love than this. Love is more than just a kiss. Take you to that step. Will we do more than just kiss? And will you bring the thunder in my life and the fire in my eyes? 'Cause then there will be days of pleasure where everything far will be so near. I have never felt love like this. I have never been strong by no one like this. Kept on tired of the phone. Yeah, I'd say all the time. Now I know I'm not. So I've been time. Tak, dámy a pánové, Exegese, oblečení, které vám představujeme na samý závěr dnešních oslav jara tady v obchodním centru Dragon v Chebu.
Bei mir, aber diese Sag ich noch. Deinen Namen zu nennen ist wohl das Schönste, was ich sag. Ich kenne nichts, das so schön ist wie du. Ich kenne nichts. Závěrečné defilé modelů a modelek Fox Models a na sobě mají oblečení z Exe Jeans. Mimochodem i Exe se zapojilo do oslav jara tady v obchodním centru Dragon v Chebu a nabízí zajímavé slevy a akce. Tak se tam zastavte a vidíte, že to oblečení stojí za to zkouknout. Příjemné modely na jaro léto 2013 a děkujeme ještě jednou i modelům a modelkám agentury Fox Models Chebu. Dámy a pánové, tak to bylo finále, co se týká módních přehlídek.